ukázat vám ty nejkrásnější a nejzajímavější zahrady, to je hlavní úkol pořadu. Ale jak se taková inspirace hledá? Snadné to není, ale občas se osvědčilo takovéto obyčejné zvědavé nakukování z ulice přes plot. A budete se divit, kolik zajímavého se toho dá objevit. Třeba jako tady v tom případě. No řekněte sami. To určitě stojí za pozornost, takováhle zajímavost, ale zbývá už vyřešit otázku. Zazvonit, nezazvonit, pozvou nás dál, anebo nás vyženou od vrátek. Zkusíme to. Tak vás tady pěknou chvíli pozoruju. Dobrý den. Ale pokud vás zajímají takovéhle věci a zahrada, tak bych vás rád pozval dál, uvidíte daleko víc. Děkujeme. Prosím. Vlastně jsme objevili zahradu, která by vydala za 3 a navíc plnou překvapení v podobě nevšedních staveb a doplňků. Už při pohledu od vrátek nás oslovil otevřený vzdušný přístřešek pro 2 až 3 automobily, navíc se zelenou živou střechou nahoře. Ovšem nejzajímavější dominantou téhle nejstarší části zahrady je příjemné zákoutí s posezením pod pergolou z nahrubo opracovaných masivních větví. Zaujaly nás i četné půvabné maličkosti. Mezi nimi například dekorace v podobě klobouků uplácaných z betonu a ozdobených mozaikami z keramických střepů, nebo keramické hlavy vykukující ze záhonu plného květin, Zahrada manželů Horákových z Černilova je opravdu plná překvapení a mě už kdysi před časem zaujala tady ta zajímavá věc. Ono to vypadá jako peřina hozená přes plot, ale peřina to není, pane Horáku. O co jde? Já si myslím, že s výrazem peřina bych nesouhlasil, ale tak, jak tuhle záležitost vidíme, má posloužit rozbití ty monolitosti, té ohrady vlastně toho plotu. Toho dělení a má znázorňovat včelí roj. Ale já předpokládám, vy jste se asi trošičku inspiroval tím rakouským architektem Friedensreichem Hundertwasserem, je to pravda? Souhlasím, jsem s ním nadšený a jeho prvky se v mé zahradě budou ještě opakovat. Jak jste to vytvořil, ten včelí roj? Základ je polystyren, potažený pletivem pro zpevnění a dál jsou ty jednotlivé prvky lepený lepidlem, který se používá běžně na venkovní dlažbu. A mě tady v té vaší předzahrádce zaujala ještě jedna věc. Vy tady nemáte žádné okrasné výsadby ani trávník, tady je břečťan. Mám velice dobrou zkušenost s břečťanem, výsadbu pod dostinných míst. Velice se osvědčil a následně jsem použil taky do předzahrádky. Je to bezúdržbová záležitost. Nemusíte ho sekat a navíc snese to pošlapání. Snese pošlapání, je to opravdu vděčná záležitost.
Takovým hlavním bodem téhle zahrady, vlastně takovou dominantou, je tady ten čínský pavilon, vlastně altán v tomhle duchu, na břehu velkého jezírka v těsné blízkosti domu. A ve stejném duchu se nese i tady ten můstek, vlastně lávka spojující terasu u domu s trávníkem. Ale mě daleko víc zaujala spousta takových drobných maličkostí, svítilny, dekorace. Pane Horáku, to asi nekoupím v nějakém hobby marketu. Tyhle věci opravdu nekoupíte. To je věc, to je inspirace ze světa, přenesená domů, do Čech, s tím, že člověk užívá těch pohledů, těch obrazů denně, rád si je přibližuje takhle, rád, když vykročím ráno před dveře, nebo vykoupíte z okna? Tak to mám stále před sebou, nemusím jezdit na chalupu, nemusím jezdit do světa, ale každý den tyhle ty pěkné obrazy, pro mě pěkné obrazy provázejí. Jo? Takže tohle všechno je vlastní výroba vy sám? Buď to je to přímo vlastní výroba, jak vidíte, tyhle ty lucerny s tou výsadbou. Z jakého je to materiálu? Ono to vypadá jako kámen. Je to beton, je to vytvarovaný, následně vytvarovaný beton a barevně dokreslený tím, že je napuštěný modrou skalicí. Modrá skalice. A tady ten prvek, to je dekorace nebo to slouží k nějakému účelu? To je cihla? To je cihla. To vzniklo takovým způsobem, že bylo potřeba zatížit, možná se můžeme podívat na druhou stranu jezírka, kde vidíme rozkleslý velký tys. Ano, a tam jsou ta závažíčka. Bylo potřeba vytvořit závaží a nejjednodušší způsob byl použít staré tvrdé cihly, ano, dát je na čas do míchačky, nechat je obrousit, provrtat a zavěsit. To znamená, v té míchačce se melou ty cihly i s nějakým štěrkem nebo sami? Se štěrkem, s hrubým aby štěrkem, se takhle zaoblili pěkně. Takže se krásně zaoblej a pak působí velice příjemným dojmem. A vy je potom navlékáte na ten ocelový drát? Tak, v tomhle případě na ocelový drát, při zatížení na dráty a jiným způsobem. Tak to je nápad. Já si myslím, že to může ledacdo aplikovat pro svoji potřebu. Ovšem pozor, tady ještě přehlídka originálních nápadů zdaleka nekončí. Co pak to tady schovávají? Ludko, kdo v tobě přebývá? Tak ono se to neplo. Zahradní toaleta, pouze pro pány. A co byste řekli takové šikovné a přehledné úschovně pracovního náčiní pro větší pořádek v zahradě? Zastavit jsme museli i u originální venkovní voliéry pro spousty malých opeřenců a pochválili jsme také bezúdržbovou podlahu z hrubě opracovaných dřevěných fošen na terase hned vedle domu, kde se báječně snídá, obědvá i večeří. A teď honem rychle ještě za dalšími nápaditými doplňky. A místo se v téhle zahradě našlo i pro poměrně velký skleník. Aby nerušil, tak je rafinovaně ukrytý za touhle zelenou protipohledovou zástěnou, kudy může pronikat světlo i dovnitř, takže zelenina může v klidu dozrávat. A vůbec nejlepší nápad v téhle zahradě je asi tahle protipohledová zástěna. Ono to není jenom obyčejné palivové dřevo. Ono to opravdu slouží jako takový panel, který brání pohledům z té užitkové části do té okrasné a naopak, protože vzadu tam je i trochu nepořádek. A najdete tu i krytý bazén, který nabízí příjemný relax pro celou rodinu. Ukrytý je tady v tom proskleném pavilonu přímo uprostřed zahrady. Takovéhle posezení pro celou rodinu, pěkně v suchu, pod střechou a u pořádné grilovačky, to už je opravdový sen. A všimněte si té zelené střechy nahoře. Vysázené jsou tam pouze samé odolné suchomilné rozchodníky. Zelená střecha se osvědčila, protože zakrývá i arkýř na nároží domu pro syna a stejné suchovzdorné rostliny vegetují také na sloupcích u vjezdu z ulice. Skromný životní prostor s trochou půdy na holém betonu nikdy neopustí díky kruhům stočeným ze staré hadice. A ještě jeden extra tip jsme tady objevili. Falešné okno s květinovou výzdobou, které zdobí dlouhý nudný plot, či spíše ohradu, oddělující tuto třetí zahradu od sousedního pozemku.
Vaše zahrada, pane Horáku, to jsou vlastně 3 zahrady spojené do jednoho takového organického celku. A my jsme teď v té 3. části, kde takovou dominantou je další rodinný dům. To je, předpokládám, dům pro děti, pro syna? To je dům pro syna a na to, jak vidíte, plynule navazují ještě další věci. To je ten dětský domeček. To je dětský domeček. Dětský domeček byl předán vnučce pro její radost a já věřím, že jí tu radost udělal. V zápětí se přidal i další vnuk, takže společně užívají tohoto prostoru a člověk má takový dobrý pocit, že něco pro ty vnoučata udělal. A předpokládám, že jste navrhoval a tvořil vy sám. Tak, já se rád zbližuju s těmato tvarama a s takovouhle realizací. Člověk možná trochu vybočuje, ale dělá si to pro radost a pro radost těch dětí.